do piči. Ne. Šlo. Ty krávo. Co? Čau, vítám vás tady u toho dalšího videa, je tady se mnou Štefan. Zdravím, čus. Kamil za kamerou. A nacházíme se po asi roce a něco, možná, nevím, roka půl. To je jedno, v opuštěný vile. Točili jsme tady pár videí, točili jsme tady vlastně i tu schovku. Měla to být taková série, ale natočili jsme jenom jeden díl a pak jsme se na to nějak jako vykašlali, ale to je vedlejší. Každopádně, jestli tady někdo má zájem o schovku takhle na opuštěných místech, tak to pište do komentů a já to pak zhodnotím, když tam uvidím nějaký zájem, natočíme někde něco, ale to je vedlejší. Dneska se tady nacházíme proto, protože Štefan tady ještě nebyl, Kamil taky ne, a hned, co jsme přišli tady na to místo, tak slyšíme nějaký divný rány. Teď tady Štefan říkal, že za boknem někdo mluví, nikdo tam nebyl, což je zvláštní. Nutno podotknout, tam dole je opuštěná, nevím, nějaká fabrika, dejme tomu. A viděli jsme tam kolo osvícený. Je tam nějaká garáž vlastně, a je tam týpek, tam má kolo venku, takže ve městě se tam něco hlídá. A jestli má hlídat i tenhle barák vedle, to nevíme. Možný je, že si tam dělá srandu nějak. Uvidíme, co bude, ale jak jsme sem přišli už, tak tady byla nějaká rána hnedka ze začátku. Přístup jsem byl dobrý, vlastně úplně na pohodu. Trošku jsme se prošli sněhem, že jo? Trošku nám nasněžilo, ale dobrý. Pocity zatím jsou v pohodě a uvidíme, co nás čeká, no, tady. A jak říkám, jsme konečně tři, takže jakože to bude lepší, no. Nebudu se tolik bát snad. To bude v pohodě, no. Uvidíme, no. Takže zatím, až na ty zvuky, až na ty hlasy, které já jsem neslyšel, slyšel to Štefan, tak jsou v pohodě. A... What the fuck, kam? V okno. Tak někdo bouchal na okno. To bylo tady. To bylo tady někde. Je dost možný, že jak fouká vítr, jako profukuje tady, ale to bylo tyš. To bylo klipání, no. Počkáme chvíli tady. A tady je co? Tady je jedna místnost, ale tam nejsou okna, ne? Taky. Taky okno tam je. Tady je zavřený, jo. To je zavřený, jo. Všechno zavřený. A venku nikdo není, podle mě. A to je na mě ve výšce. Jo, to je, no ty vole. To je třeba 4 metry, ne? No. Jsme nahoře. Ale jako fakt, že vila úplně v topu, tyjo. Dříve, když tady žili, vysoký stropy. Jako je to pěkný, no. Škoda, že už tady nezůstal žádný nábytek a je to vyčarovaný, no. Bohužel. Komu co to je za zvuk, kurva? Tady je nějaký větrák. Počkej. Tak kdyby se točil ten větrák, bylo starý. Ale to bylo venku, ty vole. Jo, to je venku. A tam nic, ne? To bylo úplně, jak kdyby se něco hlučilo, začalo to nějaký... Teď byste roztočil větrák, no lehce. Ty vole. To klepání by vysvětli. No. To by bouchlo ale... okno, tak to udělá jakoby jednu ránu, maximálně dvě, ale tady to bylo tyš. Víš, jak... Prostě mě to jakoby nezačíná, no. Teď už když začínáme točit, jsme tady chvíli. A dělou se takové věci. Už se zrychluje tep, ty vole, co bude za chvíli. No každopádně, sledujte naše Instagramy, máte tady videa jako první na herohero.co/Mike a slovní kódy a moje bomba mixy máte to i v popisku. A pro další video sem dejte co nejvíc lajků a my se tady na to jdeme teda podívat. Znovu a ten větrák. Nikdo, tam někdo chodí, ne? Tam někdo prošel. Tam někdo prošel. Tam se dívá na tu chodbu. Na chodbu? No. Jsem slyšel něco na chodbě. Běžte to. Píč. Volá se nemoje pohyb, ne? Nemáš světlo, víš? Len? Tady na té chodbě, tady jsme si šli vpravo, že jo? Sakra. Ale jak větrák, jak? No jasně, a po druhý. Je tam něco, Štefane, ne?
tady dolů se jde do sklepa. Jo. Pár došlo tady z té chodby, no, tady nikdo není, že jo. Já bych to tady prošel samozřejmě. Ochole mazec. Ale jako asi to není prdel. A já furt nechápu to klepání na to okno. A to bylo jednou a teď už je klid. Teď je klid, no. A ten zvuk u toho okna byl hlusný, jakoby ten větrák. Jo, jo. To mě jako rozsekalo docela. A byl takový hrubý ještě. A tady ty schody, když ho máš do závěru, to je fakt ty bylo úplně svačně. Ono to šlo docela, že jo, ty taky. Tady je nějaká koukelna, co se všechno cítím. To je hlavní chod nějaký, viď? No nic, tak se odvážíme, aby jsme měli nahoru. Já bych se šel podívat ještě, tady je nějaká koupelna. Kde? Za Kamilem, jakoby. Tady jo? Jo. Tam někdo není schovaný, víš. Jedna káka. To se nejde tak, hele. Ty vole, to nechci vidět radši ani, nebo se nená, kde jde, vole. Jo, čistou. Je to čistý, musí. Ještě jsme nebyli, tak do sklepa bych šel asi až potom, no, ty vole. Zkoukám vršek. Tady nebude padat střecha, ne, snad? Snad ne. Mě vrtá ten větrák, ale hlavu. No a ty rány předtím, no. Rány, jste se na to zapomněl. Co bylo, bylo, jdu dál. Jinak mám trochu menší světlo, protože tam zase mi opět ujebalo, takže musím koupit nový. Je, viď? Furt slyším něco ze zdola, ty vole. Tady je, jo, tady to profukuje. Tam je balkon, no. Co? Ty jebe. To bylo, hej. Ty krávo. Ty vole, teď jsem se ho... Co? Teď jsem se ho tak vyplašený, jako se... Já jsem mé vole, tady mu zapouk spavit. Ne, ne, dveře. Ty krávo. Tak tohle bych vám nepsal. Ne? Kam, tady to už nebyl vítr, hochu. Je tam někdo. Ty vole, teď něco to rozdechat lidi. Jako fouká tady hodně, jako, ale ty vole. Ty píčo. Ty kokos. Je tam někdo nebo ne? Nevím. Radši něco ruky, fakt bez prdela. Abych se někde volečkoval na chvilku. Do prdele. Píčel jsem si dělat. Fakt? Sorry. Kamu, co to bylo? Ty byla jenom s tvojima koukám, vole, radši. Co je? Dveře na to. Ne. Jo. A hlavně ruku, já jsem slyšel. Taky jsi to slyšel, ne? No důpot nějaký, že jo? Holy shit. Takže to byly ty dveře. Teď jsi nějak těch vole paranormálních vole aktivitách a všem těch filmech ty vole. V okno nahoře. Jste to neslyšeli? To muselo být ještě vejš, ale podle mě. Pšt. Fouká to tady jak zemrk. Něco písklo, vole. Máš ještě jedno patro, vole? No ještě jedno. Fouchovala ty dveře. To je masakr, ty vole.
A hlavně někdo běžel nahoru, podle mě. Já jsem taky slyšel, že tam někdo chodí. Píči. A tady asi nikdo nepřebývá, ne? No, jako nevím, no. Jebe. Kámo. Tu piče. To v okno, ty vole. Možná byl ten vítr, ale kámo, tam to dole, ne? Ty vole, jsem dneska zprostej v Landry. Já mám úplně mráz po centimetry. Ale já nevím, jestli si někdo znám, já se nám víte. Ale to je těch hodů šílený. Fuh. Tady fuká, jak se to těší. Jo, chábr? Masakr. Já bych se šel podívat dolů možná, na to. Nebo hej, počkej. Jestli jsme slyšeli nějaký kroky, nebo nějaký důpod na těch schodech, tak je dost možný, jak já jsem tady zabouchl ty dveře, zase oknu, tak někdo mohl proběhnout nahoru. Jestli teda to byl člověk. Já si myslím, že by to asi jako nestih, no, nevím. Znova. Co to bylo? To je co pozdíne, vole, tak kdyby škrábil někdo něco pod... Znova. On je tady nahoře. Tady nahoře. Do piče, to světlo začíná blbnout. Ty okna boukají úplně všechny najednou. Hej, tak to čím dál čím, to bylo musí, ty vole. Haló? Sami o sobě tak bych jistě řekl. Znova v okno. Se podívám tady lidi. Sorry za ty slova, ale dneska to je fakt jako hard, ty vole. Tady taky bouchlo v okno. Píče, kámo. Znova, ty vole, kámo. Tam rána a tady, vole, bouchne znova v okno. To je. Co je? Rána, jak jsme. Jenom jak pane věci kolem sebe, ty vole. Znova další ochu. Začíná se vybíjet světlo, fakt jako kotel. To je znamení. Ah. Ty krám, to musím dívat. Já bych šel na jakou, nevím, ty vole. A víš, nejdu asi už jít? Ne. Mm-hmm. Haló? Víš, to dá. Fakt úplně blbne světlo. Mě říkají, že tam nikdo není, kámo. Ještě jednou se omlouvám za to světlo, jo. Tam to mám rozbitý. Takže mám, tady je to menší, ale strašně rychle se vybíjí. Sněží tady všude, ty vole. To šlo odsaď, ne? Jo, pravda, no, ty dveře spadly. Jestli si dobře pamatuju, tak byly opřený tady. Přede mnou. Já bych se asi určitě rozdělil. Chci se rozdělovat? Určitě v tuhle chvíli. Proběh, no. Nějak je to nevím. A ten sklep vypadá jak? Sklep? No. Ten je takový větší. A tam se dá vyvinit, tak tam se dá rozpočit z okna. Fakt jo? No. Ale za hodinu tak je chyba. Vychladuji. Píčo, tady to je o hubu ochu. Je, no. Tady se spašíš, ty vole, rozkočíš dolů. Ale kam půjdem teda? Možná bych šel tam. To projdem takhle jakoby, to je průchozí. Oh. V okna. V okna, furt v okna, ty vole. Zase v okna. To je průchozí, no a... Nevím, no. Nevím, ty vole. Uvidíme.
Hodně tady fouká. Co? Fouká tady jako znovu a no, asi tam chvíli, no. Hej, dobrý, cipu sedne nahoře. No a ta půjda by měla být. Počkej, ty vole. Ale on... Do piči! Pochu. Jo, hej! Hoši, že si děláte prdele. Dobrý. Ty králo. Ty pičo. Kámo, já jsem to tam nahoul do vzělku. Ne. Ty pičo. Já jsem se otáčel, jsem běžel, já jsem se otáčel, píčal, čo? Dobrý. Hele, takže nedokážu si vysvětlit, ty vole, co, nebo proč tady furt jako bouchají okna. Jedna verze, že fouká vítr, dobrý, ale tohle prostě, to je furt, chápeš? To je, vole, kolé, co to vítr? Hlavně vítr fouká na druhou stranu. Jo, no. Nevím, no. To je, ty vole, zvláštní, a teď ty dveře, ty vole, kámo, to je pičovina, tam nikdo není prostě. Nikdo. Tohle jako byl těžký masakr. V tom baráku nikdo není, ty vole. Zažil jsem hodně jako, ale tohle to. Čo, ještě jsi tam nahul nohu trošku, takže vole, dobrý. A to spadl. Nečekáš, to prostě seš, někde chodíš, jo, a najednou ty vole něco. Ty, a ty třeba... nevíš, co máš kolem sebe, vole, o co se praštíš, nebo tak? Znova, tam jsi škrábené, vole. Ale už to ani není, jo. Kámo, ten stínok v tom okně, nebo co to bylo? Viděl jsi to? No a teď rána. Jdi se tam podívat. No, jsi tam viděl mé stín, vole, v tom okně. A to je typičo třeba, nevím, 7 metrů, víš co, nahoře. Tady. Takhle, jakoby. Kamo. To ti jebe. To šlo mé odsaď, vole. V okno. A taká dunivá rána, vole. Jakože... To jsi ty? No teď jo, ale předtím ne, že jo? Vy jsi sám prostě ty, vole. Jsme stáli tady. Jo, kapáte, by to problém. Ty krávo. Jdeme co? No, tam je jen taky jakoby... Někdo loupal u řeky. Sklípek, no. Taková dokumentace menší. Menší. Já no, nevím, no, ty vole. A tady ty místnosti, to je silný. Tady to je, vole, těžký masakr, hej. Tady se prostě nějaký. Tady prostě hodně nová. Jo, a zima je, víš, ty vole. Znova, čum. Poslouchej chvilku. Tady to, tady. Ty krávo. Cože? Čum nahoře, ale. Tady bouchne v okno a hned to jde ze zhora. To si děláš, prdel. To je hodně divný vítr. Ty jsme ho objevili, vole, kdyby to... A ten? Jo. Znova. Jaký duch? Čumš. Nebo tam něco padá, vole. Jakoby ze zdi. A ten nikdo není, tady by zmrznul. Hele, půjdeme se podívat na to, na tu půdu. A... Kámo, to je extrém, to je prostě, vole, já nevím. No. Ale teďka od tam tu šly zvuky, ale... No, já jsem taky slyšel. A to okno furt. Nevím, no. Že by byl až takovej vítr, ty vole, aby tady lítaly dveře, vole. V okna bouchaly, ty vole, každou vteřinu. Jako dost zvláštní, no. Pane normální je vy. Trošku. Trošku víc, ale... Hele, pojďme na tu půdu. A bacha, bacha, bacha. Ty vole, já furt něco slyším. To je docela krizi. Ty schody, vole, jsou docela nebezpečný, tady ty. Pšt, něco spadlo. Děláš prdel. Jo, jinak jsem zjistil, že v téhle zimě, jaká teď je, tak fakt blbnou spirit boxy, jo. Což je škoda teda, docela, dneska. Teď by si to zrovna hodil. Jo, no. A fakt to úplně jebe, jo. Kam tady díra? Jo, tamhle v okno. Bacha, tady je to, ty vole, ať tam nespadneš. Tady nikdo není prostě, nikdo, ty vole. Pšt.
Co ti jebe? Haló? Haló? Se něco přelítlo, nebo se mi to zdálo? Já nevím, jestli jsem letěl ten tém, ale to je pičovina. To je kravina. To křupe pod náma, kámo. Já bych tady moc nebyl, protože to pod náma křupe teď. Bych šel dolů. Co? Jo, ono to má ještě jedno, no. Je docela odvážný dneska, ty vole. Dobré. Takže mám zapsat tu vodu. Ty vole, ty vole. Ale zima šílená, hej. Máš podnikení lepší než jeho pověznosti. Jsme úplně zajebaný, ty vole, od čeho? To mě jaký zajímavo. Jsme tam skočili, jak se zabouchly ty dveře, vole, tak jsem musel skočit do něčeho. Fouká, kámo. A se ještě podívám tady, jestli někdo není schovaný. No to takhle natočím pro lidi, aby viděli. Ty vole, ty fotky, co to je? Nikdo, viď? Ne, naštěstí ne. Jenom bordel. Hromada šrotu, jak se říká česky. Ranec. No. Ale tolik prostoru tady, ty vole, to je masakr. Fakt jako ty vole, to je vila. To je tak obrovský. To by si měl fakt nějaký bakáč. To by si měl fakt No, mazec. Mám pocit, jsem úplně nahoře, ty vole, a jdeme dolů asi radši. A pomáhá taky jako a nejistá. Hlavně tady jsou furt nějaký rány, víš co? Jo no, furt a že by foukal tolik vítr, ty vole, se mi nezdá. Já bych to tady nějak pokoušel, ty vole, zatím asi nejhorší místo, kde jsme byli, no. Ty vole. Jako, může se něco kombinovat s tím větrem, že jo? Ale... Ty jo, ale ne až tak, že by to vzalo veze nebo tak. A hlavně ty kroky byly hnusný. A hned ze začátku jsme sem vešli, víš co? No, to klepání na okno, větrák. Samá temnota tady, ty vole. Mazec. Až to není hnusný. Jako noc bych tady nedal, no. A tady je příjemně nahoře, tady fouká jenom jedním oknem asi. Tím vole. A tady je příjemně, jo. A tamhle vzadu ještě. No. Jako tady se cítím bezpečí nahoře, no. A je to takový dobrý, no. Ale dole, ty vole, tam je šílený. Extrém. Fuj, ty vole. Takže to je takový široký do toho sklepa, ty vole. To je zajímavý, široký, kde jsem ještě do sklepa, tak to bylo takový jistý. No, to se barva, čínská. Koučíme nějak něco do toho sklepa. Ty vole, taky veliký. Ty vole, jsi šlápl na něco, ne? Jsem někde převýstil, nebo to spadlo. No to... A úplně bílý záda, Kamil. A jo. No, počkej chvilku. Ty vole. Tak to je mazec. Ty vole. No. Lepší. Jo, lepší jako. Ty vole. A teď třeba 15-20 minut klid. Mazec. Ty otázka, vole, jestli tady lítá někde ten týpek, co byl tam na začátku. Ale tady, když se podíváš, tady nemá díra, tady je šancí a důle. Může tam ještě něco pod tím být, no. Tak co, vole? Vole, to tady je takový divoký, vy? Je, no. To je obrovský v tom sklepě. To mi přijde, kdyby ještě bylo něco dole pod náma. Tady, když se podíváš, takhle. Tak
tady. No. Vidíš, tam to vede ještě dolů. A tam nic není, tam je jenom jedna místnost. Jo, no, tady budou nějaký tajný kompit. Ne, tam to nikam nevede, to vede jenom dozadu a doleva. Tak to je zabitej sklep, tady normálně zabludíte v tom sklepě, ty vole. Tady má náhledy tašky, chápu? No. Ale teď je všude navedená, všude kábly. Ty vole, tady fakt zabludíš, tam máte sklepě. Co to je? Pouška, ty vole. Hoši. To musí povem. A tady dole žádný rán, jako. Tady to je klidu, víš. Tady není ani taková zima, nefouká tady tak. Jo, no. Že by to dělal ten vítr, ty vole. Se mi nezdá jako moc, no. Nikdo nikde, jako. Nikdo nikde. A rány taky žádný. No ale jak jsme byli nahoře, to byly rány. No to bylo extrém. To se to uklidnilo, díky bohu. Já bych asi utek, ty vole. No ale ty dveře si neumím vysvětlit. Mě už jim odsaď poslat, děkuji, ale... Já doufám, že to bude vidět na tom záberu, ty vole. Ale tady budou ještě nějaký tajný chodby určitě. To je obrovský kumano. To bude zabloudit ve sklepě, ty vole. To museli být pracháči, ty vole. Jo, chtěl bych to tady vidět v tom původním stavu, viď? Jo, no. To jsou byly pěkný, ty vole. Když tady byly všechny věci. To jsou byly cehraný. Fakt bylo. A jestli tak měli ty zvuky, co tady jsme slyšeli dneska? No třeba to asi ne, to by tady nevydrželi, to podle mě. Myslíte? Nevím, no. Ale jsem bych se určitě vrátil. No hele, teď jste mohli slyšet, jak Štefan říká, jsem bych se určitě vrátil. Takže tady to si zapamatujte, já nějak zkusím poladit ty spiritboxy. A dneska je pondělí, mám takový pocit, ve středu bychom se mohli vrátit. Takže jestli máte zájem, aby jsme vzali přístroje a udělali tady nějakou seanci, můžeme vzít i Ouija board, tak sem dejte co nejvíc lajků, pojďme odebírat tenhle ten kanál a pište všechny vaše názory do komentářů. My to tady ukončíme ve sklepě a mohli jste vidět, že se situace uklidnila, když jsme vcházeli do sklepa. Žádná rána, žádný divný zvuk, což je zvláštní, protože nahoře to bouchalo, ty vole, snad každou minutu, jak v okna, dveře, všechno. Já jsem slyšel nějaký lidi, jakoby se někdo bavil, ale nikdo nikde. My jsme ten barák prošli snad dvakrát po ně celý. Teď ve sklepě jsme poprvé, ale tady taky nikdo není. Tak je to taky zajímavý, no. No takže já se s váma rozloučím a pojďme teda lajkovat to video, ať se můžeme vrátit. Mějte se hezky a zatím čau.